Soutěže v hasičském sportu jsou velmi oblíbené a jsou také jedním z nejrozšířenějších sportů v České republice vůbec. Proč tomu tak je? Protože i malé dědiny mají sbory dobrovolných hasičů, kteří se věnují dětem a budují si tak i svou základnu. Jednou z obcí, kde je hasičský sport velkou tradicí, jsou i Tvrdonice. Dneska se tady koná soutěž mladých hasičů, vlastně každoroční, letos teda jsme, protože jsme vždycky otvírali vlastně soutěží sezónu, letos jsme se domluvili, že to dáme zase nakonec. Ten gamble se nám vyplatil, přijelo mnoho víc lidí, akorát teda to počasí nám se nám trochu, snad se to uklidní a vyjde nám všechno, jak chceme. Kolik dětí sdružuje sbor dobrovolných hasičů z Tvrdonic a odkud všude jsou? V dnešním dni máme asi 40 papírových členů, aktivních máme kolem 30 a vlastně kromě Tvrdonic jsou děti z Kostica, z Lanžota i z Tince, kde vlastně není mládež, i z Hrušek, tam taky není mládež a my jsme vlastně pro ně ten jeden z nejbližších sborů, kde můžou běhat. Čem se tady dneska bude závodit? Dneska je to soutěž v požárním útoku, který vlastně spočívá v tom nabrat z nádrže vodu a v nejbližším možném čase se stříkat terče, které jsou vlastně vepředu. Letos jsme to jako poprvé otevřeli i přípravce, protože na okresu je pár přípravek, které bohužel nemají jakože takové vytížení. Většinou ty soutěže jsou pro mladší a pro starší, ale dneska se nám nahlásili dvě přípravky, 14 starších a 13 mladších. Takže skoro 30 týmů. Ne? Týmy z blízkého i širokého okolí, jako například z Velkých Bílovic, z Velkých Pavlovic, z Poštorné, Bořetic, z Moravské Nové Vsi, z Ladné, Perné, Staroviček, Novosedel, ale až i z Cvrčovic se snažili předvést co nejlepší výkony. Ale zejména pro ty nejmladší to je velký oříšek, jak už na pozici košaře, narážeče, strojníka, béčkaře, rozdělovače či proudaře. A všechny děti se snažili, aby podali ten nejlepší výkon. My jsme samozřejmě opět vyspovídali domácí mladší týmy A a B. V týmu jsou chlapci i děvčata. Jak jste na dnešní den trénovali? Hodně dobře, si myslím. Musíte se třeba ještě před tím výkonem i nějak rozcvičit? Já si myslím, že ano. Tak a teď jste se museli pěkně připravit, takže co je důležité, abyste při požárním sportu měli na sobě? Tak helmy a asi dresy. Jak máte rozdělené ty vaše úkoly? Co třeba děláš ty? Já dělám Bčka na stroji, ale myslím si, že nesmíme překráčet čáru u proudu a nesmíme vyběhnout dřív, než nám to odstartují. Jaký máte váš rekord? 18-14. Já, to je krásný, že? Ano. Co je takové důležité u toho požárního sportu? Že musíme spolupracovat. Musíte být dobrý tým, že? Jo. Tak, co myslíš, jste dobrý tým? Já si myslím, že ano. Držíme našeho maskota. Jak se jmenuje? Míša. Míša. Míša má na sobě nějaké medaile, takže to jsou medaile, které jste získali vy? Jo, ano. Kde? V Šidbořicích a... Už ani nevím, kde tu druhou. Počkat, a to je druhá jaká? A ještě Tvrdonice. A jak se dneska cítíte před závodem? Myslíte, že porazíte Ačko? No, možná. Možná to, vždycky jsme byli někdy poslední a vždycky jsme byli někdy poslední, vždycky. Tak, ale dneska jste se určitě dali do formy, že? A co myslíte, že je takové důležité zlepšit? Průdy, rychlost a nedělat chyby. A aby my jsme poslouchali trenéry. Co je hlavně teda důležité? Aby my jsme pracovali v týmu a tým dělal všechno správně. Okay.
Hasičský sport nejenže učí děti práci v týmu, zodpovědnosti a dává dětem režim, ale je také důležitý pro budování základny. Dobrá parta poté udrží děti ve sboru třeba až do dospělosti. Hasičský sport tak není jenom sportem, ale stává se i životním stylem.